Zrovna tady řešíme vyjádření opata na jeho streamu, že on jako rozhodně žádné ženě neublížil a tak dále. Zase, jo, řešíme to s četem. Zdržujeme se toho, že by opat byl vinej nebo nevinej nebo nějakých takových soudů. To je úplně na někom jiným tohle toto určit. Ale zároveň s tím má před 13 hodinama Valerie vydaných Uh, no takhle, jako viděli jsme tady pár storyček, který jste už ve a. videu viděli. Ty storyčka u valčí pokračují dál. Co mě docela fascinuje, že i v jako takhle docela vypjaté situaci je někdo ochotný přijít a hejtit ji, jo? Non-stop vyfetovaná, ne? Přijde mi světa, je světa. Jako, je to normální? Přijde to to lidem normální? dobrý, OK, hejt na hejt, já to chápu, no, tak je prostě potřeba, ehm, já nevím, no, já už jsem se setkal s tím, že opat boys se umí jako hodně mstít a být hodně zlý, ale toto, to je prostě úlet, jo. Když si Valerie byla schopná vymyslet, že má rakovinu, je trans, že byla těhotná, bůh ví co ještě, tak i upřímně mám obrovský věřit, problém věřit v čemkoliv. Já si vymyslela ty moje... Uh proto 24-7 lidí tam pod... No, jasně, no, to je, to je, to je, to je, val, to je problém val, jo, jako, jaký má kredit mezi lidma a je její problém, co jí lidi věří a nevěří. Dva týdny stará zpráva, jo, má prostě problémy s, s EGčkem, píše mi x holek a já nemám slov, nemám slov, mě fascinuje, že vlastně jedna akce od Mike Pána rozpoutala takovou jako extrémní reakci od spousty dalších holek. Jo? A tady píše manželka, Mikeova manželka um, Valče, že se snaží jako dát nějak ty holky dohromady, pomoct jim, poradit jim a, a tak dále a tak dále. A Kdyby ještě nějaká holka s podobným e, příběhem napsala, tak se jí má ozvat a propojit je. Chápu, že je to nepříjemné a těžký téma, ale myslím si, že je potřeba to nenechat být, aby něčím podobně trpěli i další, co to třeba zažili. Tady jako na jedné straně je totiž spousta lidí, která už dopředu opata odsoudila a řekli, že je vinej. Zároveň s tím je tady samozřejmě spousta lidí, kteří řekli, ne, opat je nevinej, já mu to prohlášení u něho na streamu věřím a pak jsou tady hlasovky, které mě přišly strašně zvláštní. Jako nasypané minutové hlasovky, pojďme se na to podívat. A jak jste spolu začali chodit, tak přesně na toho Silvestra, kdy on jel za tebou, myslím, že jsem mu snad nabombila dokonce, tak on, my jsme u něj kalili. Měli jsme u něj být celý večer, měli jsme se totálně vožrat do mezi tím, co ty si mu nějak pořád vyzváněla, tak on se ti hrozně vysmíval, jaká seš prostě p... že mu kupuješ věci, strašně se vychloubal tím, jak má bundu od tebe za 200 tisíc nebo co, a že seš úplně tupá, že mu to všechno platí, že my jsme se tomu všichni smáli, že jo, protože prostě jsem, jsme na tebe měli názor takový, jaký jsme měli díky němu a fakt tě... P... Mm -hmm, to je skvělý. Uh... Pomlouval kdekoliv, jenom to šlo. Když jsi byla u něj, tak on neměl, pot, on neměl absolutně... Uh... Um, jo, toto toto mě úplně přijde. Toto je přilívání oleje do ohně. Rozjet ty vášně, ty emoce, rozumíš? A udělat z toho prostě totální flamík. On tě vysmíval, on tě to... Je možný, že tohle se stalo, ale jediný, co to ukazuje, takže by neměl žádný respekt ke své holce, ale rozhodně to neukazuje, že by někomu něco udělal. Jo? Ale toto je typické přilejvání oleje do ohně a u holky jsem si stoprocentně jistý, že se tomu vyloženě směje a že je vyloženě nadšená, že se něco děje a že nikomu nejspíš bude ublíženo. To je hustý, tyjo. Toto absolutně nechápu. Jakýma... Dan má hodně velkou minulost tím, že nabízel nezletilým holkám, včetně mě. Já jsem si ho teda nedala, protože prostě se toho štítím jenom tak. Mohla bych, mo mohla bych, no a už jsem z toho taky dobře vymotaný, mohl bych vědět, proč se nešla nahlásit, proč to řešíš teďka, někde v PMK a v hlasových zprávách. Skvělý, ne? Já jsem s ním holila a on takhle hodně jako nabízel všem prostě, všem, co u něj byli vždycky. Mně to totiž přijde, že teď aktuálně se nějakou pomluvou snaží, bude snažit spousta lidí potom opatovi svíst. Což je jako hodně špatně. A to říkám jako člověk, který ho fakt nemá rád. Jo? Mně to přijde, že prostě teďkom pojede každá, kde jaká pomluva a všechno bude dobrý jenom k tomu udělání toho flameíčku. Asi bych jako začala tím, jak jsem se s Danem seznámila random, byla jsem prostě random jeho jako fanouš, fanoušek, velké jo, klasika, jak, jako, každá holka. A nějak, jak měl tu, my říkáme Kai, ale byla to Kateřina, jak mu vyhrožovala, že je těhotná, určitě víš, na No tak, potom, co on vlastně z ní byl takhle psychicky v pína, tak já jsem mu začala psát a on mi na to odpověděl, přičem šířil její nutisky a to, jak spolu prostě absolutně nechutný. Tak jako jestli opad rozšiřoval nudicky nějaké nezletilé holky, tak to už je průšvih. Jo? to je, to je zatím jediný jako, a zase je to jenom slovo proti slovu. nějak jsme se začali bavit, přičemž přičem jsem zjistila, že máma je stejná kůma. jeho sejra Leona je stejná jako on. Uh, <hým> Začal mě u něj doma osahávat, líbečky, klasika, ale začal mě osahávat bez mého svolení. Wow, neviděl, nevěděl, že dneska potřebuješ svolení a i na osahávání, ale dobrý, OK. No tak když se líbáte, tak se tě asi měl zeptat, hej, a tak si můžu si sáhnout teďka? To je... To je... Dobře, no, jasně. Uh, kolikrát se prostě strašně přefe... Bylo jí 16 nebo 17 a proto bude šířit její nudes jasně no, to je jako, to je, to je, to je hloupost tohle to, jestli se to stalo, najednou to všem holkám vadí. Tyjo. V té době z něj byla každá třináctka víc, jasně, a teď si vzpomenu, teď si vzpomenu, že na něj hodí co nejvíc špíny. Tak mě to ale nějak trošičku jako i přijde, jo. Samozřejmě pokud se dopustil čehokoliv nelegálního, tak to bylo špatně, a jako nějaký trest by za to měl přijít, ale doslova do mi to přijde, že bude hon na opata. Jo? O to jde. My, kdyby v 13. napsal můj idol, tak jsem taky hotová a jedu za ním. Jako blbý je potom toho zneužít, no. Takové klasické reakce na toto téma, ona si to vymyslela, teďka vytahují špínu a tak dále, nejsem holka, ale měl jsem kolem sebe pár holek, které něco podobného zažili a mají z toho trauma. A to jsme řešili včera na streamu, že ty holky si to velmi často nechají pro sebe, protože prostě si myslejí, že nebo jsou si tím i jistý, že dostanou vysněh od komunity, od lidí, že to policajti nevyřeší, že to vlastně celý bude zbytečný a takhle ta holka v sobě to trauma může dosit i, dosit i XY let. Jo, jasně a, je, a je Borcově 37, co to komentuje a je to jen o tom, že se o tom nemluvili, že o tom nemluvili protože přesně reakce typů však řeknou, že si to vymyslela a podobně. Prosím, šířco, ty uholek, můžeš mít vliv, šíř to, že kdokoliv to někomu, eh, někomu řeknou, jenom to pomůže zase, jo, je to manželka od, je to manželka od Majka, takže doslova nebudu tomuhle přikládat úplně velkou váhu, protože ze strany Majka je tam nějaká potřeba a touha toho opata utopit v něčem, jo? Dobrý, OK. OK, a tady, tady je ještě potom samozřejmě Agrálus, to má nějaký video. Eh, já nevím. No, fakt mě to přijde, že tykom se strhne ho na opata. Opat, opata samozřejmě bude vyšetřovat policie, protože Mike říkal, že podal trestní oznámení. A kam to půjde dál, není na nás. Není na nás opata soudit. Já se nepřikláním ani k tomu, že je vinej, já se nepřikláním ani k tomu, že je nevinej. Za mě je to... Hele, pokud ten kluk udělal cokoliv proti jakémukoliv etickému jednání s těma holkama, Vzal si něco, co mu bylo řečeno, že si brát nemá, tak prostě musí dostat trest. A je to správně. Ale pokud se tady vyrojí nějaký komplot v návaznosti na to, jenom aby se někdo někomu pomstil, tak je to hrozně špatně. Jo? Ono jako důkazovat něco několik let zpátky je strašný problém. Obrovský problém. A ať je pravda kdekoliv, tak jediný, co zbývá, ne vyškávat soudy a jako samozřejmě každý může mít svůj názor, že jo? Máš právo si myslet, že je opat vinej nebo nevinej. Já si to nechám uh, tak nějak jako tohle toto pro sebe, protože já na to zatím fakt názor nemám. Já jsem zvědavý, co z toho vlastně vyleze. Jediný, co mě fascinuje, že vlastně, hele, nejít opat do kleše, nebýt Mike zasedlej proti Kleši a neskombinovat se tohle celý dohromady a Kleš se ještě nemenovat skandál, tak se tohle to asi nikdy, anebo v rámci několika let se to prostě řešit nebude. Já když jsem viděl ten opatu v stream, tak na mě působil vystresovaný, křečovitý, nervózní, což by byl asi každý, kdyby prostě věděl, že má na krku obvinění z něčeho. A lidi mě tady psali v chatu, já mu to věřím, že prostě jako neudělal nic špatně. Já můžu věřit všem a nemusím věřit nikomu, to je ta výhoda. Ale přitom je to hrozně zvláštní, ta souhra, jo, to Clash 9, skandal, Mike zatížený proti Clashi, opad jde do Kleše, všecko se začne sypat a jak jsme to řekli včera na streamu, někdo prostě chytil hromádku vitrusu a takhle si švihnul do větráku, který jel na totální otáčky. Maximum. 20% přes svůj maximální výkon ten větrák jel. A byl to ten větrák s těma železnýma lopatkama, s takovýma těma hodně nakloněnýma, takže to udělalo chlíst a je to všude. A bude toho ještě víc. Já jsem si dávěj, kam se to potáhne dál, no. Co z toho vyleze? Je fakt, jako musím za sebe říct jednu věc, já opatovi nepřeju nic zlýho. Nic. Nic mu jako ze svojí duše, ze svého srdce nepřeju. Nechce, aby prostě ten kluk měl problémy zbytečně. Ale pokud něco pokaňhal, tak si ty problémy zaslouží. Chápeme se, jo? Jsem zvědavej, no. Jsem zvědavej, co z tohohle vyleze. Jako opatovi to může hodně pošramokit jméno, pokud je nevinej. Samozřejmě pokud je vinej, tak mu to pošramokí jméno a tuty. A myslím si, že Mike je pán jedná hrozně hulváckým způsobem v tomhletom případě. Jo, takovej prostě slon v porcelánu. Nebo prostě hodit ten výtrus, ten výkal do toho větráku. Prostě co nejvíc to zaneřádit, udělat co největší rambajs jenom proto, aby se mluvilo o Majkovi. A ideálně o jeho pojistce na pokuty. Chápeš? Mě to celý tak trošičku jako na jedné straně zavání, no. Přijde mě to zvláštní. Jdeme mi mě vědět do komentářů i do chatu, co si o tom myslíte vy, což jsem teď komiknoroval chat. A na YouTube budete odběr like, sdělte tohleto video, teď to znáte, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofí. Díky za to, mějte se krásně a nezapomeňte na ty komentáře. Čus, čus.